Čusli, čak lidi, a dneska to bude se Call of Duty Black Ops 3. Hrajeme na stejné mapě jako vždycky, protože mapu miluju, ale vždycky chytím zrovna, když to má táčet. Dneska je Double XP Week, jak jsem to tam mohli vidět, takže jsem z toho celkem překvapený, takže určitě dneska budeme hrát víc jak normálně. Už je celkem pozdě, takže jsem dost unavený, ale snad se mi ta hra povede, protože jsem to celkem lamil, ty vole. Dost mě to sralo, takže zkusme jako tady někomu jít, kde to vzat, pěkně. Ta prej nic, my jsme prohodili spawny a oni jsou asi někde jinde, jo. Tak možná tady ta hra nepůjde jako ta minulá, jak jsme hráli naposled, jo. Zprva bych vám chtěl hrozně moc poděkovat, zase jsme dosáhli krásné hranice. Máme další 10 odběratů jak předtím. Wow, tak mě napadlo, je to použít. Ukaž to. Mám to dobou zbraň, tyjo, jak střílím, protože na bojích. Máme 50 odběratů, každopád hra, všem moc děkuju za podporu. Píšte mi tam krásný komentáře a Call of Duty se vám hrozně moc líbí. Že vždycky na každém videu je takových 20 lajků, když to má celkem málo snímků, takže je to nějaká skupinka lidí, kterým se fakt Call of Duty líbí, takže vám moc děkuji za všechno. A byl jsem mi překvapený, jak se vám líbí stará dobrá hra Battlefield 4. Na to, že to je 3 roky stará hra. Dneska to lamím, tyjo. Na to, jak jsme to nedávali, tak to už tam fakt nepůjde, tyjo. Protože to je fakt 3 roky stará hra a už jsem mě natáčel před 2 rokama. Tak nikdy se na ní neměl prakticky ani 3 lajky, jako jich tam přistalo 20. Takže úplná hra. Já jsem hrozně rád, že se vám ta hra líbí, nebo mě se líbí hrozně moc. Čau. Já tu hru úplně miluju a ještě když si tam můžete hrát s tím krásným sniperem, tak je to fakt jako hrozně požitek ze hry, úplně libovej. Ne hrozný, ve smyslu špatný, ale tady ten nás fakt vyndal. Ukaž. To jsem zesral, to tam chtěl vyskočit. A já fakt jsme dobrý, to na to, že měl snajper. Máme skoro 5-4, takže jsme pořád v plusu, nejeli ne? Dokonce vyhráváme. Ty jo, 6-5. Tady ta hra už nebude tak libová jak předtím, měli jsme 30 fragů. Ale s tím se dá trošku počítat, že nikdy to nejde, nikdy jde, no to jo. Tak to je vždycky. Já zkusím mít takhle tady, možná se skočím takhle tady asi nahoru. Jako vždycky. Tady máme kamaráda, ale jsem ho headshot, ten my potřebujeme, aby jsme dostali nový kamufláže. Takže čím víc headshotů, tím líp. Ušla se pode mnou. Viděl jsem na mapě. Ten schořel, tyjo. Já nevím, ten plamen je hrozně OP, tyjo, abych vůbec dal do hry. To je něco jako hrát s autolamou, tyjo. Víte? Tak počkat. Ne, tak nás nezabil ten spamenometem. Ale ten si pamatujem, to je šílenost s tím hrát, protože já jsem byl proti tomu spamenometu a poměrně zapomněl na hrozně velkou vzdálenost s tím spamenometem a úplně na mrtě velkou vzdálenost. Víte. Bo má těžký kulomet, aby střílil nás dvakrát na takovou vzdálenost a máme nás sejmet, jo. Nechápu. Já pořád hraju základní zbraní, kterou máte úplně na začátku, takže a ona se mi i líbí a tady nechápe, proč si má spí, ale my jsme UAVčko. A on prostě už běží rovnou na to, že jsem tam já. Nevím, jestli mají lidi nějak zapnutý zvuky, nebo jestli má to samý a stejně jako já na tom blikání tam. Já ale ty nás posral, já jsem si, že ho zabije, když už běží takhle přede mnou. A to má hrozně úplně tu zbraň, teď mu jenom kliká a dá 2 rány a bo po nás, jo. To je s tím těžkým kulometem, to vůbec nechápu to dělat, jo. Tak tam máme asi někdo nahoře plamenomet, už tam máme 9-9, jo. Pak. Spíšme se tady. Já tady pojďme toho dozad. Taky možná, že ne, ale tam už nás ty dva čuráci čekali, tyjo. Čekají si tam vždycky na ty enterfragy, tyjo. A ty jako asi taky vylezu. A už to rovnou prefirenu. No vole, právě jsme ho zabili, vlastně mě moc bál, takže radši umřel, je mi to jasný. Já jsem trojku vůbec nedivím, tyjo, že když tam přiběhne čak, tyjo, je to něco velkýho. Včera jsme hrali Minecraft Let's Play, už čtvrtý díl z naší série, který se vám hrozně líbí, takže taky jsem z toho úplně nadšený, kolik to má lajků a jaký hezký komentáře mi tam hrozně píšete. Takže úplná nádhera, ježiš, oni ho zabili. Já to byl se mnou. Takže úplná nádhera, komentáře mi tam píšete, já jsem vám na to hrozně vděčný. Už jsem postavil další 3 farmy, takže už se nezapomeňte dívat
na další let's play. No, asi ty vole. Který bude asi tak za dva dny, protože já to se snažím střídat, abyste se nestěžovali, že nehráčím jo Minecraft, takže vždycky střídám Overwatch s Call of Duty, s Minecraftem, takovou boostře, s Battlefieldama, s kompeťákem, to je tak asi všechno ze všech těch našich sérií, co my zatím děláme. Já určitě ještě tady tomu docela, ale on to rozmyslel, mě se otočil. A 16 se s ním kulometem svým, ale pořád kladní skóre, takže na to velkou vzájemnost já jsem zbraní, protože neumím, bo máš na tom takový zaměřovač, tyjo. Prostě na velkou vzájemnost já jsem zbraní, nemá smysl, tyjo, aspoň pro mě. Nevím jak u ostatních, třeba jsem koukal lidsky, jak lidi mi mrdávají třeba s Mac 10 na CSku. Aspoň jednoho. Já už myslím, že nezabil ani jednoho, tyjo. A 14-14 je, aspoň myslím, že si mohli nechat aspoň to kladní skóre, tyjo. Aspoň to kladní skóre mi pojďte. Dobrý. To se hodí. Už tam nějak vyžet nechci, tyjo. Tam už nikdo není, tam můžeme vědět UAV. My máme ten. Nabijeme si ho. Sparrow kill. Tyjo, můžu se dát skoro i poslední kill, že jo. Já pokud jsem tady takový krátký deathmatch, jako vždycky jistky, já mám jeden deathmatch, takový pokec, úplná polička. Líbil, nezapomeňte na to like a odběr, já se vám rád vidím další videa, což bude nejspíš asi úroč, tady se uvidíme. Čus.